Thomas Estermann je rovněž z té patří té čtveřici reprezentantů dnešního týmu. Estermana nemusí, máme do první. Vozidlem Honda Civic, tak za automobilistický transfer. Ten samozřejmě žádný tým nevytvořil počtu jednoho člověka, jedné persony a statuje tedy jenom. Thank you.
Zatím tedy ještě ale nemá přilbu, takže se musí trošičku ustrojit. Tady je Pajlera.